Upozornění na nadměrnou rychlost rozpozná značky maximální rychlosti. Blíží-li se vozidlu takové dopravní značce, je o tom řidič informován v reálném čase. Upozornění na tu značku se pak zobrazí na přístrojové desce. Pokud vozidlo jede vyšší rychlostí, zobrazí se varování. Tuto upozornění lze volitelně propojit s omezovačem rychlosti. Tuto funkci lze také deaktivovat, a to na multifunkční obrazovce.